Ahoj lidi, vítejte u šesté části na hru Minecraft. Mám tady nějaké změny, protože jsem hrála chvilku za kamerou, takže v dnešní části si ty změny ukážeme a tak dále, pada krále a vidíte, že mám i nový text čilpek úplně jsem se do něj zamilovala a my už budeme hrát, tak e, já vás vítám tady z toho posedu, tady mám postel, kdybych se tu chtěla vyspat, že ano, no a jak vidíte, přidala jsem si sem do hry ten mod s těm, s tou mapičkou nahoře, kterou vidíte a můžu si tam nastavovat ty vain nebo tak nějak se to jmenuje, já už nevím přesně, no a my už se půjdeme podívat, co máme tady nového. Vidíte, mám i diamantový krumpáč a diamantový meč. Tak, a já už to nebudu zdržovat. A tady před náma se objevuje můj nový barák. Ano, ano, hrála se za kamerou chviličku abych vás nemusela otravovat a tady vám představuju můj nový barák, který si teď, teda la, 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 jdeme prohlídnout. Tady máme nápis, že jo, Dina Salil hrajem. No a vstupte dál, dveře se otvírají, je někdo doma, no já jsem doma. Tak začneme mojí ložnicí, kde mám takovýhle obraz s kočičkou, nějaký noční stolek a postýlky. Teď se přesuneme dále, pada krále. Tak tady máme dvě pece, máme tu crafting table a nějaký tenhle ten kovářský stůl, ale zatím jsem vůbec nezjistila, jak se ten stůl používá. Takže když tak mi to můžete napsat. No a to není všechno. Tady máme kytičky v květináčích a můžeme jít do mého skladu, který je zatím provizorní. Budu to všechno upravovat. Tady máme koberec. No a vítejte tady v mém provizorním skladu. Zatím ho mám takový. Zatím ho vidíte hodně březové dřevo, protože to miluju a moc se mi líbí. No a pojďte se podívat na e, moje zatím poklady. Mám tady čtyři diamanty, nějaký zlato. E, vůbec nevím, co se dělá z tohohle, To budu muset zjistit a taky vůbec nevím, co se dělá s tím mědi a vlastně z toho ametistový střep. To vůbec jsem zatím nezjistila, to jsou mé poklady. No a to je teda můj domek, budeme se podívat ještě ven, ještě ven. Takže ještě vám to tady takhle ukážu, máme střešní okínko dobře. Ještě vám to tu ukážu, venku, a budu od vás chtít do příští části poradit. Tak tady jsem si dala ten štít těch co tady chodí furt prostě kolem domu a chtějí vás zabít. Tady mám políčko, kde mám zasazenou pšenici, takže to je takový zatím provizorní políčko a tady jsem skopala část vlastně toho kopce a vy mi napíšte do komentářů, prosím vás, já se tím budu řídit co mám udělat tady kolem domu. Určitě časem bych chtěla nějakou farmu udělat, ale to zatím ještě nevím, jak přilákat ty krávy a to místo tu je prázdný. Možná ještě za kamerou to trošičku tady skopu a doladím. Ještě uvidím, ještě uvidím. Tak, kolem domu jsem tu nasaz, nasadila ty bambusy. Ještě bych to chtěla rozšířit aspoň někam sem. Uvidím, uvidím. Prostě tady to chci zatravnit. To ještě není všechno, to ještě není všechno. Já kouknu, odkud je to nejlíp vidět. Konečně jsem si zasadila tady takovej březovej lesík a klidně se tam můžeme jít podívat, protože tam mám pár druhů stromů, e, kromě těch bříz. Mám tady tyhle ty asi duby, nebo co to je. No a ještě tu mám i tyhle ty stromy. Takže tři druhy dřeva nám roste přímo u baráku. Takhle vidíte z výšky ten volný plac a budu opravdu strašně moc ráda, když vy napíšete, co bych tady kolem toho domu měla postavit a tak já to určitě nějak postavím a chci se učit i nový recepty. Tady na těch místech plánuju v budoucnu ještě rozšiřovat prostě ten náš lesík a chtěla bych si stáhnout určitě nějaký ty mody, který přidávají nový bajomy a potom budeme tady si z toho dělat lesík. Ještě jsem na to nepřišla. A ještě jedna věc, kterou vám chci ukázat, ta je tadyhle vzádu za tím lesíkem, takhle když jdu proti baráku, tak tady mám prostě vstup do svých dolů a tam jsem našla podzemí a našla jsem tam důl, takže ho budu proskoumávat a za kamerou určitě budu těžit za kamerou. Takže tak, no a já se přesunu teďka na jedno místo a potřebuju se vám na tom místě zeptat, co to je prakticky, protože to v Minecraftu vidím poprvé, takže se uvidíme za chvilku. Vidíte tady dole, jsem našla opuštěný doly, takže tady budu trávit hodně času a právě objevila jsem tady dole takovouhle nádhernou jeskyni, nádhernou jeskyni a já vůbec nevím, co vlastně z toho materiálu se dá dělat, tak budu moc ráda. Třeba když mi uh, to napíšete, normálně to jde sbírat a jmenuje se to Ametistový blok, takže tak, prostě takže tak, tam dolů pokračují ty doly a já je za kamerou budu procházet a budu je tu těžit, ale ještě se vrátíme teďka nahoru a chtěla bych s váma zabít pár nějakých kravíček a taky potřebuju ovce nebo si chci přebarvit postel. Takže tak šupky, dubky, já potřebuju tebe kravíčko. Tak potřebujeme nějaký masíčko, tak strašně mě štve, že se tady v Minecraftu uh, musí zabíjet ty zvířata prostě, ale potřebujete přežít. Takže asi tak, ještě si vezmeme jednu. Kůže taky potřebuju prakticky do skladu si vyrobit. Hele, ovce, ovce a já si nevzala důšky. Takže já potřebuju vlnu. Vlnu potřebuju určitě. Tak, ovečko, kde tě mám? Já jsem jí tu viděla a máme tu vajíčko. Pojď, slepičko já nevím, umřela anebo utekla, jako halo, tak jinak jsem si řekla, že vám budu natáčet třeba takový ty okamžit, jenom prostě nějaký takový ty okamžitý zážitky, co zažijem, že to jinak budu stříhat. Já se tu popokoukám ještě po okolíčku, tady nám všude kvetou kytičky, slepičko, pojď. Je, yeah. ona nám zdrhla, no nebudu ji hodit. Takže slípka nám přežila. Já potřebuju ještě najít aspoň jednu ovečku, aspoň jednu ovci, támhle vidím krávu, takže aspoň ještě krávu. No nekoukej tak smutně, půjdeš do polivky, tak dobře. Tak kůži mám, ještě tady kouknu takhle po okolí, tady máme ovci. Pojď, ovičko, travala, bude s tebe fiala. Dobře, třeba najdu ještě nějakou ovci. Tamhle je poušť. Pojď, kravičko. Hele, vidím ovci, vidím ovci. Vidím ovci, pojď. Tak, super, aspoň nějakou vlnu. Máme aspoň nějakou, dobře. Já si to jdu odníst domů. Tak, já jsem doma a... Potřebuju si dát e, vypejkat to maso, takže tady do jedné pece dáme jedno a tady bychom mohli dát tohle a kůže si ještě uložím do skladu a kůže taky a potřebuju si vyrobit rámečky a plánuju, plánuju, že ten sklad ještě trošičku předělám. Tady tom, tu mám udělaný zatím provizorně, nebo bych se chtěla naučit udělat uh, tu enchantovanou místnost. Víte, co myslím? takovej ten stolek s tou knížkou, kde si můžete vylepšovat zbraně a brnění a takový ty věci. K tomu bych se časem chtěla dostat. Myslím, že... Zatím ten sklad je fajn, ale já si chci udělat takový ty cedulky a chci si do toho dát ty věci. Prostě ho předělám ještě, ale zatím jsem spokojená maximálně. Takže tak, jak říkám, já se ten Minecraft teprve učím, takže tohle to jsou takový moje začátky, že ano, Žán, mě uletěly vlasy tak táble se nám to už rozrůstá nahoru, což je fajn. Já tady teďka proskoumávám ty doly a prosím vás, může mi někdo když tak napsat, co je tady to. Prostě, když to vykopu, tak se to jmenuje, hned vám to povím, vytěžená měď. Já to musím dávat, Baša. K tomu se vrátím a jdu proskoumávat ty doly dál. Kdybych viděla něco zajímavého, tak se vám ozvu, šmanko to jsme dozos. Hej, jako oni tady lítají netopejři, ale naštěstí mi neubližuje. Takže pohoda, pohoda. Diamanty, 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 máme diamanty. Máme diamanty a máme zlato. Máme diamanty a zlato po dlouhý době. Se mi poštěstilo po dlouhý době. Máme diamanty, diamanty. Aaa, máme diamanty. Aaa, diamanty, diamanty. Máme diamanty. To jsou naše diamanty a zlato. Ještě další zlato. Takže jsem ve vejšce teda kde se vyskytuje hodně zlato a diamanty, super trooper, hned si je půjdu radši uložit domů, nebo nechci tady o to přijít, prostě opravdu po dlouhý době konečně máme dia, konečně diamanty, juchuchu, to je hezký najít po dlouhý době diamanty, super truper, chuchu a já si tak veselé doluju a najdu tady dolejš manko té babičko čaruj diamantíky, teď jsem si to tu zazděla, dobře, já musím, vyměr... a ah, teď jsem spadlám, takže já ještě si tuto takhle vydu, tady to místo, prostě je moje nejlepší místo. Tady budeme dolovat, až se z nás bude kouřit. To samozřejmě budu dolovat za kamerou, že ano, já mám diamanty, já mám diamanty. Já se prostě těším na to, co ještě tady společně v tom Minecraftu spolu uděláme, spolu postavíme. Jak už jsem říkala, o víkendu bych si chtěla zkusit e, tady do našeho Minecraftu přidat nějaký ještě ten mod nebo mody. Zatím tu mám jenom texture pack a tu mapičku, takže tak prostě a těším se, jak si to tady zvelebím a tak taky mě čeká za kamerou hromadu těžení a taky hromadu, prostě potřebuju posekat dřevo a chtěla bych taky na nějaký průzkum, takže se těším, jak to tu bude vypadat. Vy mi určitě napište, co bych tady kolem toho baráku měla postavit a tak opravdu jsem začátečník, takže Minecraft jsem sedm nebo šest let nehrála, takže tak. Ještě vám chci ukázat, koukejte, kolik máme už natěženého železa. Vypálený mám tady a tady mám ještě nevypálený. Z toho budou mraky železa. No a koukněte, tady máme uhlí, toho máme taky dost, že ano. Takže paráda, jsem spokojená zatím. Akorát z těch osm diamantů je málo, ale časem časem bude víc, nebojte, nebojte. A já myslím, že pro tady to videjko dnešní to bude stačit. Tak jste dneska viděli, co jsem udělala za kamerou. Máme už dole vlastní barák. Távle si pěstujeme vlastní lesíček a stromy. Takže tak ty ostrovky táble jsou pěkný. Kdybych tam udělala něco jako palmy, e, pokud teda najdu ten mod, tak by to vypadalo moc hezky, ten potůček jak tu teče, je taky moc fajné, takže super truper, no opravdu máme toho co dělat a vy mi do komentářů napište co tady udělat kolem toho baráku a tak dále pada krále, protože je to takovej volnej plac, já jsem tady skopala část té hory, takže tak budu strašně moc ráda za vaše komentáře, za vaše tipy a rady, určitě si z toho něco ráda vezmu a ráda něco pochytím. Budu moc ráda za like a za odběr. Přeji vám moc Hezký den nebo večer, podle toho, kdy na toto videjko koukáte. Mějte se fajn a ahoj!